Rada Karlovarského kraje získala výsledky auditu v Chebské integrované střední škole. Kromě běžných provozních problémů přináší i doporučení ohledně soudního sporu o 14-milionovou škodu způsobenou v letech 2006 až 2009. Tyto problémy vznikly už v minulých letech. Já bych chtěl ochránit současného pana ředitele, pana magistra Maška. To není jeho problém. To vzniklo v roce už v letech předchozích. Byla tam nedbalá práce a tak dále. V březnu 2010 podal ředitel krajského úřadu trestní oznámení, které se nyní dopracovalo až k soudu. Kontrola proběhla a zadání bylo Karlovarským krajem a prováděl to odbor kontroly. Bylo tam dost závažných nedostatků od porušování rozpočtové kázně přes neplnění určitých úkolů, které měli prostě provádět. A těch 14 milionů to byly peníze, které byly připraveny na rozvoj vzdělávání jako u automechaniků pro dílnu. Tento případ probíhá zatím ještě neustále u soudu. V případě prokázání bude kraj po vinících vymáhat náhradu škody. Výsledky auditu zároveň nenavrhují žádný postih současného vedení školy a doporučují věc uzavřít a nadále sledovat pouze výsledek soudního sporu.